vypovídávající, dovolte mi, abych vám představila snoubence, kteří požádali o uzavření manželství. Ženichem je pan Zdeněk Koplár, nevěstou slečna Soňa Krulichová. Snoubenci prohlašují, že nejsou známy žádné okolnosti vylučující uzavření jejich manželství, navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Dohodli jste, že budou užívat společné příjmení Koplár, Koplárová. Prosím o provedení obřadu. Vážení snoubenci, přicházíte dnes podle svého svěcenského rozhodnutí, abyste učinili slavnostní slib, že spolu chcete uzavřít manželství. Vstup do manželství je v životě člověka závažným mezníkem na jeho cestě života. I vy tímto svým činem uzavíráte dle zákona dobrovolné společenství, které rozhodujícím způsobem ovlivní váš dosavadní způsob života. Spojujete své další žití v jeden společný svazek, ve kterém slučujete své povahy a své zájmy. Přistupujte proto k sobě nejen s láskou, která vedla k vašemu rozhodnutí, ale i s obou stranou potřebnou shovívavostí a trpělivostí. Važte si jeden druhého. Prožívat šťastný a spokojený manželský život znamená mít po svém boku druha, na kterého se můžeme vždy spolehnout. A od kterého můžeme očekávat pomoc a pochopení i ve chvíli starosti. Není pochyby, že jednou vaše manželské štěstí dá základ pro šíření rodiny a vy jistě vynaložíte všechno svoje úsilí, abyste ze svých dětí vychovali platné členy lidské společnosti. Dnešní den vás zavazuje i vděčností a díkem vašim blízkým. Nezapomínejte na ně. Mějte je vždy v úctě a čerpejte z jejich životních zkušeností. Přeji vám, vážení snoubenci, aby váš společný život byl stále plný pohody. Naplňte je vzájemnou láskou, důvěrou a oddaností. Nezapomeňte, že si dnešním slavnostním slibem vzájemně svěřujete své největší bohatství. A to je své naděje, ideály a mládí. Přeji vám, aby vaše společná cesta životem byla vždy jenom šťastná. Myslím, že bych cítil na postech na dostanu. Vzhledem k vaší předběžné dohodě, ptám se vás, ženichu, pane Zdeňku Kotláre, zavstupujete do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Soňou Krulichovou dobrovolně? Ano. Děkuji vám. Dám se vás nevěsto, slečno Soňu Krulichová. Zda si berete zde přítomného ženicha, která Zdeňka Kotlára za svého manžela dobrovolně? Ano. Děkuji vám. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád, pro vznik manželství, beru na vědomí, že v budoucnu budete užívat společného příjmení Kotlárová a prohlašuji vaše manželství za právoplatné uzavření. Jako symbol právě uzavřeného manželství odevzdávám vám prstinky a prosím, abyste nosili úctě a vážnosti upomínku na tento pro vás jistě tak významný den. Prosím.
já vám přeji, aby ten život toho se vám dostával. Děkuji. Thank you.
Vem si ji, Péťo, a poslední si půjdeš.
Takže společnou. Pojďte, pojďte se. Pavle, pojďte, postavíme se, uděláme fotky společný. Že neprší jako včera. Ale si kdy si kováte, máte svou podstupu chvíli, vidíte, že jste ne.
Thank you.
Thank you.
Thank you.